Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u další lekce, ve kterých se učíte česky z obrázky, učíte se nová slova, ale také trénujete poslech. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com. Dnes bude naše téma ovoce a zelenina. Na tomto obrázku vidíte asi nejpopulárnější a nejfrekventovanější ovoce, které jíme v České republice. Je to jablko. Jablka můžou mít různou barvu. Tohle jablko je červené, ale taky trochu žluté, nebo může být oranžové, někde mezi. A jablka také můžou být zelená, ale zelená jablka buď ještě nejsou zralá, a nebo je to takový speciální druh, jako, jak se jmenují, Golden Delicious nebo něco takového. Tak každé jablko má bubák nebo bubáka a má taky stopku, nebo hovorově říkáme šťopku. A na šťopce může být lísteček. A když jablko rozkrojíme, tak uvnitř je jádřinec a v něm jsou semínka, jadýrka. A z těch potom může vyrůst nový strom, na kterém budou jablka. Strom, ze kterého dostáváme jablka, na kterém můžeme trhat jablka, se jmenuje jabloň. No a to barevné na jablku, to je slupka. Jablko je obvykle takové kulaté. Další ovoce, které je jablku podobné, je hruška. Taky hruška má bubáka, stopku, šťopku, tady na ní je lísteček a má nějakou slupku a uvnitř má jádřinec. Myslím, že hrušky jsou obvykle sladší než jablka, no mají takovou trochu odlišnou chuť a jejich barva je obvykle zelená, žlutá, možná oranžová, možná i červená, ale obvykle jsou takové do žluta. Ještě jsem zapomněla říct, že hrušky rostou na hrušni. No a další ovoce, které je možná lepší z teplejších zemí, než je Česká republika, ale asi i v České republice ho mohou lidé pěstovat, je broskev. Broskev, a teď jak se jmenuje ten strom? Ten strom se myslím jmenuje broskvoň, ale to už nás tak nezajímá, to není tak důležité. Broskev je takové kulaté ovoce a je takové šťavnaté. Jestli je broskev zralá, tak je sladká a šťavnatá. Ale její slupka, jakoby ta kůže, může být taková drsná a možná ne moc chutná. Taky broskve jsou takové chlupaté, mají takové chloupky na sobě. A uvnitř v broskvi je jenom jedna velká pecka. Nejsou tam malá jadýrka, jako v jablku. Broskvy podobné jsou meruňky, ale ve srovnání s broskví jsou meruňky obvykle menší, jejich kůže, jejich slupka není tak tvrdá, je obvykle měkká, jestli jsou zralé samozřejmě, když jsou nezralé, tak jsou zelené a tvrdé, ale když jsou zralé, jsou meruňky měkké a
sladké, šťavnaté. Myslím, že v Česku jsou meruňky populárnější než broskve. Aspoň v českých zahradách. V obchodech ale častěji můžete koupit broskve než meruňky, řekla bych. A z meruněk můžete udělat například meruňkovou marmeládu nebo meruňkový džem a taky můžete udělat meruňkové knedlíky z tvarohového těsta. Meruňky vypeckujete, to znamená, musíte vyndat ty pecky, stejně jako v broskvi. Má každá meruňka jenom jednu pecku. A potom obalíte ten plod, tu meruňku, do tvarohového těsta a vaříte. A můžete to jíst s cukrem a se skořicí, nebo můžete přidat ještě čerstvý tvaroh. Tak, to jsou meruňkové knedlíky. Další ovoce, které je v Česku populární, je švestka. Nebo podobné ovoce jsou slívy a možná už jste slyšeli, že na Moravě je populární alkohol, doma dělaný může být, slivovice. Takže slivovice se dělá ze švestek nebo ze slív. Švestky, jak vidíte, nejsou oranžové jako meruňky, jsou takové modré, fialové. Slívy můžou být taky vínové nebo žluté. Uvnitř má každá švestka jednu pecku, která je menší než u meruňky. A švestky můžou růst v párech nebo roste jich více blízko sebe. Opět tady je stopka. A lísteček rostou na větvi, na větvičce. A teď můžete vidět třešeň nebo dvě třešně a podobné třešním, ale kyselejší jsou višně. Třešeň je taková kulatá a uvnitř je jedna kulatá malá pecka. Třešně často rostou v páru, ale můžou být taky ve 3 nebo ve 4. A z třešní můžete udělat kompot nebo bublaninu. To je taková buchta, takový koláč, kde ty třešně dáte nahoru na těsto a upečete to. Tak třešně, červenoučké třešně. Červené jsou taky jahody, ale teď se dostáváme k trochu jinému ovoci, protože jahody nerostou na stromě, ale rostou na takovém malém keříku. Jahody můžete pěstovat na zahradě, ale také je můžete sbírat například v lese. Lesní jahody. Lesní jahody jsou takové menší než jahody, které pěstujeme na zahradě. Jahody jsou velmi oblíbené ovoce, takže můžete koupit jahodový jogurt, jahodovou marmeládu, nebo si sami něco udělat, když máte svoje vlastní jahody. Také můžou být možná jahodové knedlíky nebo jahodová bublanina, ale ty jahody se tam tak rozpustí, takže možná je lepší nepečený tvarohový dort s jahodami a želatinou. Jahody jsou sladké, ale můžou být taky trochu kyselé. Uvnitř v jahodě není žádná pecka, ale jak vidíte, semínka, takové malinkaté pecičky, jsou nahoře. Další lesní plod, který ale můžeme pěstovat i na zahradě, je malina. Maliny rostou na takovém větším keři než jahody a jsou kyselé.
nebo můžou být kyselejší než jahody. A maliny rostou na takových větvích, které mají trny, takové malinké trny, které píchají nebo škrábou. Takže když sbíráte maliny, tak musíte dávat pozor na svoje ruce. A podobné malinám jsou také ostružiny, ale ostružiny jsou takové tmavě modré, možná až černé. Mají trochu odlišnou chuť a myslím, že jsou možná ještě více kyselé, ještě kyselejší než maliny. Jdeme dál a tady můžete vidět borůvky. Borůvky jsou takové malé kuličky, modré nebo fialové. Obvykle je trháme v lese, rostou na takových malých keřících. A když sníte hodně borůvek, budete potom mít takovou fialovou pusu. Takže to jsou další lesní plody. Tohle ovoce neroste v lese, to lidé, pokud vím, pěstují na zahradě. Vidíte i tady, že na větvičce jsou trny, takže se můžete popíchat, když sbíráte angrešt. Angrešt jsou takové kuličky, uvnitř je šťavnatá dužina, je to takové skoro tekuté, je tam šťáva a na povrchu jsou takové chloupky, takže někteří lidé nemají angrešt rádi. Angrešt může být dost kyselý a nebo sladký. A co ještě k němu říct? Roste na takovém keříku nebo malém stromečku, jestli se nepletu. Moje babička měla angrešt na zahradě, ale už to je dávno, co jsem trhala angrešt. Řekla bych, že angrešt není až tak populární ovoce. Ale populárnější je ovoce, které je mu podobné, a to je rybíz. Rybíz také roste na zahradě a jsou tu takové kuličky, ale ty jsou menší a roste jich hodně spolu. A rybíz může být červený, bílý, černý. Myslím, že i angrešt, i rybíz jsou zdravé, protože je v nich hodně vitamínu C. Tak a teď už se přesouváme na pro Čechy takzvané exotické ovoce. Je exotické, protože neroste normálně v České republice, je třeba ho dovážet, importovat z jižních zemí, například z Itálie, ze Španělska, nebo se dováží dnes i odjinud. Ale myslím, že dnes jsou pomeranče k dostání celý rok. Není to tak jako dříve, když ještě nebyl tak rozvinutý mezinárodní obchod. Pomeranče jsou oranžové, jak vidíte, jsou kulaté a jsou kyselé. Na vrchu, nahoře je kůra, pomerančová kůra a uvnitř jsou potom takové šťavnaté půlměsíčky, když oddělujete jeden kousek od druhého. Je tam dužina a také jsou tam pecky, nebo můžou tam být pecky, takové malé. A z pomeranče můžete vymačkat šťávu a pít ji jako pomerančový džus. Podobná pomeranči je mandarinka, také je to citrusové ovoce, které normálně v Česku neroste. Možná, že mandarinky jsou tmavší než pomeranče a jsou oranžové, ale
zase mají kůru, která je taková tenčí než v případě pomerančů. A uvnitř jsou takové srpky, půlměsíčky a můžou tam být pecky. Myslím, že mandarinky jsou sladší než pomeranče. No a asi nejpopulárnější citrusový plod je citron. Citron nejíme jako takový, ale používáme ho, protože je v něm vitamin C a říkáme, že je zdravý, takže mačkáme tu šťávu do čaje nebo si můžeme udělat z vody a citronu limonádu. A citronová kůra se také používá při pečení, že se nastrouhá do těsta, protože to potom krásně voní, ale taky to asi ovlivňuje chuť. Tak to je citron. Citron je žlutý, ale vidíte, že může být taky trochu zelený. No a ještě podobné ovoce je limetka. Limetka nebo limeta je zelená, ale taky je hodně kyselá. A ještě jedno exotické ovoce, to je banán. Banány jsou velmi oblíbené. Myslím, že například děti mají rády banány, protože banány jsou sladké. Nahoře je slupka, musíte oloupat slupku a jíte uvnitř takovou žlutou nebo takový žlutý nebo žlutobílý plod, takový měkký. Banány můžou taky být hnědé, když se pomačkají nebo když jsou už hodně zralé, možná přezrálé. Nesmíme zapomenout na ananas, další exotické ovoce. Ananas, jak vidíte, je nahoře hnědý a zelený. A když ho rozkrojíme, uvnitř je šťavnatý, žlutý a dobrý ananas je takový sladký. Ananas můžete koupit také v konzervách nakládaný. Můžete si ho dát třeba ke zmrzlině nebo do nějakého koktejlu. A hroznové víno je možné pěstovat i v Česku, myslím, že hlavně na Jižní Moravě se mu daří. Hroznové víno můžeme jíst jenom tak, to, co vidíme, to se nazývá hrozen a tady jsou potom ty kuličky. Může být zelené, může být červené nebo takové tmavé, fialové a z hroznového vína se potom vyrábí alkoholický nápoj, červené nebo bílé nebo růžové víno. A teď už se dostáváme k zelenině, i když myslím, že technicky vzato jsou rajčata ovoce. Ale protože můžou být sladká, ale lidé obvykle jedí rajčata jako zeleninu a ne jako dezert, jako ovoce. Tak rajčata můžou být sladká, jak jsem řekla, ale taky můžou být kyselá. Rostou na keříku a uvnitř je dužina a v té dužině jsou semínka. Z rajčata se vyrábí kečup nebo nějaký rajčatový protlak a rajčata můžou být pečená, můžete je dát do salátu a tak dále. Sušená ještě taky můžou být. Zelenina, která je rajčatům podobná, nebo myslím, že ta rostlina je podobná rajčatům, je paprika. Paprika tady je zelená, ale může být žlutá, oranžová, červená. Může být taková trochu sladká, ale může být taky pálivá, například chili papričky
nebo takové tenkostěné, dlouhé zelené papriky jsou pálivé. Myslím, že tahle paprika se nazývá tlustostěná, protože ty stěny jsou tlustší než u jiných druhů, kde jsou takové tenké. A uvnitř papriky jsou semínka, taková bílá semínka. Další oblíbená a hojně užívaná zelenina jsou okurky. Okurky můžou být takové krátké, které potom nakládáme, zavařujeme a nakládáme je tak, že jsou kyselé. V Česku ten recept je obvykle takový kyselý. Dává se do sklenice ocet, takže jsou tam okurky, mrkve, cibule, kopr a nějaké koření. A nebo jsou takzvané okurky salátové, které jíme k něčemu jinému, nebo z nich můžeme udělat salát. Další skupina zeleniny jsou luštěniny. Tady nejprve vidíme fazole. Fazole rostou v lusku a když ten lusk rozloupnete, tak tam jsou tyhle ty fazolky, tahle jádra. A no nevím, jestli se říká jádra, to možná ne, ale fazolové lusky je možné vařit a jíst, když jsou ještě mladé a ty fazolky jsou uvnitř takové malé. Tak je nakrájíme a můžeme je podusit, anebo z nich například udělat polévku. Hrách nebo hrášek je taky luštěnina. Ty kuličky hrášku rostou také v lusku a jsou sladší než fazole. Fazole obvykle syrové nejíme, ale hrách můžeme jíst syrový a nebo ho můžeme taky sušit. A jak možná víte, jedna z tradičních vánočních polévek v České republice je právě hrachová. A ještě jsou další luštěniny, například čočka, cizrna, soja, ale nemám je tady na obrázku. Tak melon. Melon jsem možná mohla mít mezi exotickým ovocem, ale mám pocit, že melon, na rozdíl od rajčat, je řazen mezi zeleninu, ale protože je takový sladký, tak ho lidé považují za ovoce. V České republice, když se řekne melon, tak si obvykle představíme tento nahoře zelený a uvnitř červený melon se semeny nebo s jadýrky černými uvnitř. Tu slupku normálně nejíme. Dýně je příbuzná melounu a jak vidíte je taková oranžová, ale jsou různé druhy nebo různé typy dýní. Tuhle dýni můžete asi vydlabat a udělat z ní takovou lucernu na Halloween, jestli ten americký svátek slavíte. Jinak z dýně asi můžete udělat nějaký kompot, nebo možná koláč, nebo polévku a tak dále. Patizon je také příbuzný dýni, jestli se nepletu, nebo cukýně, cuketě. Moje babička patizon rozkrájela na plátky a dělala z něj takové obalované řízky bez masa. Patizon, jak vidíte, je normálně bílý. Nemám tady bohužel obrázek cukíny nebo cukety. Cukíny jsou takové zelené a dlouhé, vypadají jako okurky.
Kedluben je další zelenina, taková kulatá, jak vidíte, zelená. Neroste v zemi, roste nad zemí. A tady nahoře jsou normálně listy. Kedluben, myslím, že je takový trochu pálivý. Možná mladý kedluben může být také docela sladký, ale starší kedlubny jsou potom takové hodně tvrdé. Já nemám moc ráda kedlubny. Zelí, to už je jiný typ zeleniny, to je listnatá zelenina. Možná víte, že zelí je v Česku dost populární jako příloha. Jíme vepřo, knedlo, zelo, takže vepřové maso, knedlíky a kysané nebo dušené zelí. Ze zelí také vaříme polévku, zelňačku, ale určitě si můžete zelí také nakrájet například do salátu, nebo možná máte jiné recepty, jak ho zpracovat. Květák je taková bílá zelenina, příbuzná brokolici. Jak můžeme květák jíst? Tak můžeme z něj udělat polévku, nebo ho můžeme obalit a osmažit, podobně jako patizon nebo řízky. A možná z něj udělat květákové karbanátky a tak dále. Obrázek brokolice nemám, ale vypadá tak trochu jako takový zelený květák. Z brokolice, pokud vím, se dělá například polévka. Ale určitě i květák, i brokolici můžete jíst, když si ho uvaříte na páře. Jen tak. Teď se dostáváme ke kořenové zelenině, i když celer vlastně není kořen, ale je to bulva, jestli se nepletu, tak jenom částečně roste v zemi, tady jsou kořínky a tohleto je nad zemí. A tady potom je nať, tam jsou listy a myslím, že i ta nať se používá například do polévek nebo k ochucení pokrmu, k ochucení jídla. Řetkvičky, jak vidíte, jsou takové malé, kulaté a na povrchu červené. Tady dole je kořínek, takže podobně jako celer rostou částečně v zemi, ale tohleto potom je nad zemí a mají takové krátké lístky. Řetkvičky jsou takové pálivé. Můžete si dát do salátu nebo na chleba. Populární zelenina je mrkev. Je to proto, že mrkev je taková sladká. Jak vidíte, mrkev je dlouhá, oranžová a je to kořenová zelenina, roste v zemi. Podobná mrkvi je petržel. Petržel je na rozdíl od mrkve bílá a taky je to kořen, ale používáme i její nať. Stejně jako u celeru můžete ochutit buď polévku, anebo nějaké jiné jídlo petrželovou natí. Taková trošku odlišná petrželka má takovou kudrnatou nať a tu si potom můžete nakrájet a dát třeba na chleba. Mimochodem, petržel, mrkev a celer se v Česku často používají do polévek, ale taky do svíčkové, kam samozřejmě musíte přidat smetanu. Cibule je také velmi často používaná zelenina v České republice. Říká se, že je zdravá, že má, myslím, hodně vitamínu C, ale taky páchne, smrdí.
Jak používám cibuli? Já ji tak moc ráda nemám, ale můžu ji dát trošičku do salátu nebo například ji osmažit nebo spěnit, dát ji na olej a potom tam přidám vejce a zamíchám, mám míchaná vejce. Nebo se cibule dává také do omáček, do polévek. Musíte oloupat tady takovou tu oranžovou nebo hnědou slupku. Příbuzný je česnek, který páchne, smrdí ještě víc než cibule, ale prý je zdravý. Je to přírodní antibiotikum, jestli se nepletu. Česnek má stroužky a každý ten stroužek musíte také oloupat. Cibule má takové vrstvy, ale česnek má takové oddělené měsíčky, jako kdyby půlměsíčky. Česnek můžete přidávat v malém množství, abyste ochutili nějaké jídlo. Česnek je takový pálivý, anebo ho ještě můžete ho nastrouhat nebo nakrájet a tak dále. Tak, to byla naše mini lekce o ovoci a zelenině. Určitě jsem na nějaké věci zapomněla, ale slyšeli jste toho hodně, tak doufám, že to pro vás bylo užitečné. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím, dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a budu moc ráda, když mě podpoříte i například přes PayPal a nebo půjdete na www.janaslav.cz a můžete nějak přispět na moje videa i tam. Mějte se krásně, nashledanou.